Jde o to rozhodnouti, který z přítomných bude strážcem veřejného pořádku. Všichni si nestojí za nic. Samí cizí a študovaní lidi nepřicházejí v úvahu. Filmové zpracování povídek. To je pan Syrovátko. Každý říká, jaký je hodný člověk. Oblíbeného autora. Všechno bude spravedlivě zváženo. No vážit to nemusí. Chleba vážil kilo a pan Just 85. Haškovy povídky ze starého mocnářství. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.